Vanda Jouzifová je ředitelkou obchodního průmyslového týmu výstaviště PVA Expo Praha. Dobrý den. Dobrý den. Tady na vašem výstavišti se pravidelně konají odborné akce. Jaké průmyslové a odborné akce se tady konají letos? Takže letos, jako již tradičně, je to veletrh strojírenských technologií for industry, který probíhá souběžně s veletrhem logistiky for logistic. Na podzim jsou to potom veletrhy, které se orientují spíše na energetiku, elektrotechniku a automatizaci pod souborným názvem for energo. Jaká jsou hlavní témata veletrhů for logistic a for industry? Veletrh for industry se soustředí hlavně na strojírenské technologie, takže návštěvníci zde mohou vidět výkonné CNC stroje, potom laserové řezací stroje předních českých výrobců. Dále jsou tady brousící stroje, ať na kov nebo dřevěný materiál, brusné materiály a tak dále. A for logistic? Veletrh for logistic se zabývá vlastně dopravou, manipulací, skladování, logistikou všeobecně. Jsou nějaké obory, o které rapidně vzrůstá zájem publika a návštěvníků? Určitě. Poslední roky zaznamenáváme velký zájem ať návštěvníků, tak vystavovatelů o obor 3D tisku a 3D technologií. Proto se vlastně na tento obor specializujeme, dalo by se říci, a v letošním roce jsme mu věnovali jak velký prostor na výstavní ploše, tak i v doprovodném programu. Jaké novinky ve 3D tiskárnách tady mohou návštěvníci vidět letos? Tak letos tady máme světovou novinku, je to vlastně Markerbot Replicator, což je osobní 3D tiskárna. Dále tady potom jsou tiskárny, které tisknou z různého materiálu, ať už je to běžný kancelářský papír, ať už to roztavený plast, či fotopolymer, který je vlastně vytvrzovaný UV záření. Paní ředitelko, jak byste ten letošní veletrh hodnotila? Letošní ročník hodnotím velmi pozitivně, protože máme na výstavní ploše 118 vystavujících firem, které určitě mají co návštěvníkům nabídnout. V tom příštím roce bude opět veletrh v jarním dubnovém termínu, ale bude probíhat ještě souběžně s veletrhem for energo, který je zaměřený na energetiku, a s veletrhem for automation, který je zaměřený převážně na automatizaci. Kde budoucí vystavovatelé a návštěvníci naleznou informace? Doporučila bych asi vzhledem k tomu, že těch veletrhů se bude konat více a každý má své webové stránky, tak bych doporučila webovou stránku společnosti ABF www.abf.cz. Tak děkuji za rozhovor a na viděnou v některém z odborných veletrhů. Také děkuji.